ti říkala? Prosím. Říkala ti něco? Koho myslíte? Olina, co tu se mnou byla? Nic mi neříkala. Půjčil jsem na telefon. Hele, s kolika ženama jsi měl poměr? Prosím. No, s kolika ženskýma jsi něco měl? S žádnou. Ještě. Ani s Olinou? Ani s Olinou. A s kolika z nich jsi spal? Stačí přibližně. S žádnou. Zatím. Nemusíš přesně, stačí přibližně. S žádnou. Přibližně s žádnou. Ani s Olinou? Ne, s Olinou vůbec ne. Tak ty jsi s žádnou nespal? Mm-mm, zatím ne. Já jsem Emil, spal jsem s Olinou. František. Ty jsi ten František, co měl dneska přijet? Já nevím. Asi ano. Kolik jsi jich měl, Františku? Žádnou, už jsem vám to říkal. Ale já myslím piv. Piv? Žádný. Zeptám se jinak, Františku. Kolik jsi v životě měl piv? Stačí přibližně. No žádný. Zatím žádný. Nemusíš přesně. Přibližně žádný. Ani s Olinou? Ani s Olinou. Takže jinak jsi zdravý. No. Můj doktor říkal, že by nemělo smysl vyhýbat si...